Tak jo, jedu se podívat na pozůstatky bývalého mlýnu Barborka. Někde za Osluchovem. Tak uvidím, jestli tam něco bude, nebude. Kolik to je? 10 kilometrů by to mělo být. A něco blbě v baťohu, už mě to tam sere teď, to vydržím. Plážo, někam se nežeru dneska. Ještě snad nebude. Doufám. Nemělo by. Když měl někde odbočit, jo. Jestli někde do lesejka, nevím, tady myslím. Takhle tady. No, tady, je to tady. Je to tady. Větší rekuperaci. No, jinak si byla až tady, no. Teď jsem dlouho ne, ale já už to nepamatuju, ale jsou tady šutry dobrý, to bych se dobře vymásl asi. No, ale pěkný lesek. No, 95% baterky máme. Ty krása, to je paráda. Jo, to je nějaký čerstveníčko pěkný. Blevín. Vypadalo pěkně. Dva zpátky se to ruky většinou někdo dozvím svá kapničko. Tak co, kočičko? No, jedna.
mě netetej. Už jsem jel někdy, myslím. Co to je tohle? Tak to jsem zvědavej, kam mě ta navigace přivede, ty vole. No, tak musím obočil tady tudyma. No je tady někam rovně, jo. Takže jo, tamhle jo. Bouda. Ty vole, tak to mě dobře vede navigací, o ne? Tak ti děkujeme navigace, tak uka. Ty vole, hele, ale někdo tady chodí. Pičo, nějaká cesta, hodně stará. Ty vole, nebyly tam hřeběky. Tak to snad ne. Tak tady, vole, kurva dlouho nikdo nešel ani nejel, a to mi ukazují mapa, jo. Na. Kopák, tyjo. Ty vole. Mě zajímalo, kam se tudy mám dostat, jako. Fakticky, ty pičo. A fakt, že jo? Někdo tu šel, vole. Mohlo by nějaký zvíře. No ale tady dál už neprojedu. Tak co to je? Hra? Nějaký obilí, ty vole. Tak pojedu takhle po hraně pole, no. Tak to mě poser, to je navigace úplně na píču. Kam mě to dohnala, ty vole? Vy nechci jezdit v poli nikomu, vole. Ty kráso. Ale fakt je tady cesta, ty pičo. Podívej, tady už zase je. Tak to mi ho vyndej, ty vole. Ha! Dobrý, no. Takže jsem tam neudělal gumu, ty vole. Dobrý, vypadá to dobrý. Aha, silnice. Bych měl přejet rovně.
Tak jo, zrovna nějaký ty vole, kde nejede vole ani kolo ty vole, nikdy. Máme po téhle hnisavce, jo. Tak jo, no. Trochu ti dáme a to mě začít do prči. No. Tamhle doprava, u alejí, nebo co to je. Ty vole, to byla cesta, ty vole. Tady to pěkně smrdí. No, tady se dá jet. No, dá. No, jasný. No, už stačí těch 25. Musím. Nohu kravou, ty mě bolí. Tak to je dlouhá tady tu, ty vole, cesta. Hezký polní, tam byl humus, ty vole, ty lidi jsou prasa, tak všechno vyhodějí, ty vole, do bytek. Třešinky, ne, to je, vole, to jsou, vole, bořechy, ty magore. Tak, jo, není bořech, vole. Nevím, co to je, vole, to, vole, dopadá mi na půl. To asi závan mrazu nějakýho nebo co, ne, vole. Houdy, houdy, hou. A tam je nějaký stavení. Polích, vole. Kurva. Vole, mě nepojedeme, ale my se stáčíme někam tam. Vyklepaný už jsem, ty vole, jak startka, ty vole, bez filtru. Ty vole, kamínky, no, tak to ne, vole. Takhle, vole. No, kanistr, ty vole. Kantovala za to měl hotu. Přes silnici rovně. Budeme v hovně. Ty vole, další závod, a jo, všude závody, ty vole. Sice, že mě závody zastaví, já si to oběd. Ale já se to podjet. Mě to teda vede, ty vole, zakázanýma cestama, ty vole. Tady je bordel, ty píčo, lidi skurvený, haluzácký. Vole, jak jsem vozej bordel, ne, vole, určitě nějaký magneti, ty vole, vypalovat tady, ty vole. Drahý kovy. Zmetci. To je pak odpadiště tady, ale ty malý stěno. Někdo tady jezdí na kole, ale tak to vidět, někdo jel. Jsme byli ty 20, no. Padá na 2 stopy.
To nemám mě, vole. To je špatá, vole. Přítím, vole. Hej, ty vole. Jako tím polem zas ta cesta, jo. Tak jo, vole. Takže tam je větlo, vole. A někdo tu evidentně jel, vole. Tady to je tu jetý. Takže já taky, vole. To je jasný, vole. Tu jsou lusky, jo. To, no, ještě malinký. Nebudu trást, nebudu. Ukradnu si, ty vole, všechno to, ty vole. Budu krát. Nebudu. Tohle na konci zastavím, vole, a nakradu si, vole. Jestli je něco k jídlu, ty vole, tak si to nakradu, ty vole. Prostě jídlo, rozumíš, ty vole. Jídlo, ty pičo, to jsou bodláky, ty vole. No, tak to mám nedu. Ty lusky, jsou ještě malinký. No, ještě malinký. Kam máme je teď? Zase rovně, jo. Ty vole. Hej, tak ty kráso. Hele, vůči nic najednou zase pěkná cesta, pěkný pole, vole, Makovic tady. Fialkový. No, tak jsou máme fialový vzadu. Ty brďo, to je pěkný. To je pěkný takhle to pole. Když jsou. Jsem pole Makovic. To je český drogy, vole. Tady jedem ve velkým, vole. Koupíš v každém supermarketě, vole. Mák, vole. Panely, ty vole. Proč se to nemůže dávat na střechy a zabírá to vždycky někde nějaký pozemek škurveně velký, ty vole. Mě tak mrdá, vole, s těma panelama. Nacpal bych jim to tamhle na střechu, ty vole. By se vyšla aspoň jedna řada, vole. Přeci by kus pozemku. Píčové, vole. A maká, týpek, maká, vole. Makej, vole, týpku. Houdy. Já jsem už vlastně pohodně. Ozej, rovně. Rovně. O, ale baráčky, tady začíná civilizace. Civilizaci. Jak to mám? 4,5 kiláku. A to nějak foukat, no. A co je to? A to, že pojedeme po silnici, tak si přidáme koníky, jo? Koníky, jo? Oj, křížek. Máme náš navěký kámen.
No, jsem vycucal 4% na baterky na té silnici. A je pěkná silnička, to se jede. Co tady děláš s tím kamionem, ty pičo? Hej, paráda. Dobrý, ze mnou jede, 45, ty vole, dobrý, ne? Mám vychylý tohleto. A mnou nic ne. 45 jak traktor, ty vole, co by chtěli. Piči. No, 600 metrů. Nevím, co to bude, vole. Jsi na konci téhle cesty, vole. Zdrově. Zdrově, vole, otrpnej. Jak to brzdí ta tráva, ne? Ale no, je vysouzená alej, tak to vypadá, že se tam asi o to možná bude někdo starat. No.
Už by tam měl přístupovou cestu, ale od silnice. Vůbec ne. Barborka. Tak kde seš, Barboro? 100 metrů. A je asi hovno, ale vole, to mají nepochtelně. Já ještě myslím, že bývával vidět ze silnice. Kdysi. No někde tady by co mělo být, vole. Někde naproti, vole. Hej, tamhle. Kudy se tam dostat? Tamhle. Jo. No přes pole tady nikomu nepojedu. Počkej, není tady cesta. Stres. Vypadá to nadějně. Ne. To nevypadá nadějně. Já se tam dostanu, ti říkám, tam já se dostanu. Já to tam vidím. Se vůčka. Kudy, kurva. Ale tam to je vidět, ne? Hovno, vole, kámo. Ní píču, a se nedostanu. Ne. To je cesta. Nepíču silnice, vole. To hlavní, to je blbost, vole. Asi jo. Se nedostanu do píči. A pojedeme zpátky. Tak nic, no. Opust. Nevyšel? Tak tě jdu do píči. Ty vole, tak ty jo. Asi bych se měl vrátit na tu pistole. Vidí, taková krásná cesta tu. Teda, že by to pustilo už jako hoveno. Ty vole. Chápu.
Fajný tempiář. Hop, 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 hop. Takže takhle blbě jsem jel, jo. No píče, vole. A nic, vole, a nic. Dobra, lavice. Lavice. Hači. Hači. Tak, byl odpočinek. No jako hupsne tady, vole. Tak. To je jenom cigáro. Když se navrhnou si kam pojedu dál. Tak Barborku se nám nepodařilo najít. Bývalý mlýn Barborka. Někde tam je, tam někde dole je. Je tam nějaká budova, ale to není nějaká stará, to je na druhé straně, než by měl být ten mlýn. Takže z toho mlýna už je jenom z pozůstatku jenom pole někde nějaký, vole. Takže jedu se podívat odsud do Velvar. Takže z Osluchova jedem do Velvar. A já si ještě vezmu rukavice. Jo, nepotřebuji rukavice, nebudu si brát rukavice, já jsem bez rukavic, zima není na to. Jo? Podle mě starec. Tak jo. Ty prasa. Ještě tam sedej, ty píčů, co to je. Nikde většinu dělej. Jak paní mě. Má paníčka, ale. To je paníčka. Někde zase dole, no, tady jdu se kousek po silnici. Nevadí, dámhle zít, ty vole, vzadu. Prostě nesvítím zás, vole. Ano, jo.
Tady je pěkná silnice, tady se to jede. Čo já potřebuju tady, vole? Bez to, vole, do píči. No, hele, tady je to musí. No, teda. Cyklostezka. Máme si dvojčičku hezky jenom. Na cyklostezce, takže 25, vole, demente. Azar. Vstup a pohyb na vlastní nebezpečí. By se hodil elektrokolo. Je nádherná cyklostezka, ne? Je báža, vole. To řídí samo tady. Ty můžu jakoužou. Tady nějaká odpočívka nejde, to bude vyvelovat. O velvary. Nežene se za mnou nějaký ďábel na kole, ne? No to má třeba jako věžičku, kapličku, ne? Nějaký kostelík, co to tam je? To nevidím, vole, na mapě tady. Jak se to tam je na mapě, vole? Nabdín. Zadní kolo mi lehce šmejdá, už to vidím, vole, by potřeboval vycentrovat, tam 8. Jsou nějaký zločinci.
To je krása, jak se člověk namaká, ne, ty vole, na té koloběžce, ne, já se namakám, ty vole, úplně, ty vole, mě bolej nohy. Mám na nějaké opuštěné stavení tady, ty vole, co to je? To opuštěný nebo ne? Vole, já se pojedu podívat. Vypadá zarostla, ty vole. Nic, co to je, kurva? No, až bude někde, co jsem tam, to vzal krdle špeskovat. No ne. Vole, nepojedu přes řípu, ne. Já mám tady doma někde, jestli bude odpočívka, tak si hačača. Krásný počasí, ani vedro, ani zima. To se to jede, to se to teda hamtá. Udřenej jsem jako kůň. No, další dobrodruh. A tady jak vyrostou ty stromy, tady to bude dobrý. Žádný hejty, právní. No, co to tam je za barák, to musím vymyslet, to už jsem je ztratil, ty vole. A tamhle je cesta na Nabdín. Bych se pojít do Nabdína. Nabdí si? Tady zcouram okolí, ty vole. 71% baterky, ty vole. Paráda. Nevím, kolik už jsem měl dneska, aspoň 20 už jsem měl. Bude pěkný, až tady budou ty stromky. Bude pěkný tady. Co by to tady ještě občas jsem tam nějaký posezeníčko. A když tady nebude pěstovat Andrej, vole, ten žlutý sajraj, tak to bude fajný. Obilí mi nevadí. Řípa mi nevadí, kukuřice mi nevadí. Ale ta žlutá řepka tam mě šere. No, ona se musí taky pěstovat, to je mi jasný, jo. Nic se nemá přehánět. No, já už se blížím k cíli. Je nějaká lavička někde, lidi, halo, prosím, lavičku, cože? Tak tohle je super cyklostezka. To je úžasný. Jaký bývalej sad. Tohle taky, no. Jaká zahrada bývalá. To je zarostlý, ne? Co tam je, vole, zatím? Nic? Konec cyklostezky. Tady je stopka. Dobrý, teď to kolem je. Žižice, tady jsem byl, teď Sluchov, tady jsem byl. Dvě věcí. Si musím proštudovat mapičku. Kladensko, ručně malovaná mapa Kladenska. Malované dětmi pro děti. Ty krásu, to je pěkný. Mým odložím strom na chvíli. Máme klány, jak je to daleko dolám? Jednička, uva.
Vidím dvojku. To jsou ty lány, Lidice, vole, Buštěhrad. To si taky můžu zajet, taky není daleko. Hej, vole, lány! Já, vole, kde jsou ve Nový Strašecí? Tady někde, ne? Tady, no. To není daleko do lán. No, jasný. Láda. Tak jdem. Naplánovanou trasu teď 30 kilometrů. Ukazuje mi to, že bych to měl jít hodinu 50. %72 baterky, paráda. Tak jo, no. Huga nic nezastaví přece. Asi tady. Míchek. Ne. To být ještě dál, si myslím. Bo jo? No jo, no. Nebo to je vejch, to cesta. Ne, tady. No. Jo, tady u křížku, ano. Křížku a dál, ahoj, svatý. Já si tady u tebe nadám kuklu, jo. Pane svatý, jsem si zapomněl vzít kuklu. Bez toho je to na hovno. Tak, už jenom 29 kilometrů. Budu muset někde vymazat SD kartu. Jedem dál. Asi nebudu mít kapacitu, to hodinu 20, no, uvidíme. No, počkej, to lepší. A dvojku ne, na jedničku, kamarádi, mám 71%. Tady kolik mi zbyde ještě. Vlastně jsem se dneska jen tak toulat. No, to je pěkný tady. Se hezky jede. Doufám, že mě zase nikam navigace ty vole nezatáhne úplně do nějakých sraček, jako když se dneska stalo. Kolik něco teď papávat tu, když jdu na jedničku. 400, jo. Ne, koukám to. 800, dobrý. 600, dáme. Vidíš, že to tady někdo udržuje nějakým trakturkem nebo něčím, se to asi seká. Kde je to tráva tady, ta cestička. Někde to má na starosti tyhle tůlní cesty. No to si dá, jsou moje domněnky jenom blbé. Ne, ty posekaný, nebo?
Takovýhle temný, tyjo, to jsou tunely, tady to vždycky to mám rád, takhle. Tunely ze zeleně, ze stromečků. Tohle fascination. Trovně, jo. To nikam je. Látička trochu, nevím. Jezdí tady dost vehiklů, jsem koukal podle stop, ty motorky. Ty Big Fat, to jsem taky viděl. Mají do baráček hezky. To bylo na Bdíně, na Bdín. Jo, tam jsem někdo viděl ten barák, co jsem ještě chtěl. No hele, to je hezká stodola tady. To mají ty posadce, tyjo, taky jakný. Tohle zahrada, dobrá zahrada. Střeše jinak hovado. Jo, hele, silnice. Po silnici prý rovno. Na dvojčičku, pojedeme 30, aspoň 35. Nejsem dost v jízdě, já mám jet rovně někam, vole. Jo, do té silně, tu uličku. To mám kostelíčku, hele, tady je taková dřevěná zvonice, tyjo, se půjdu podívat asi. No, já si dal grenejku. To nebudu jíst. Kostelíček, pamětník, památník obětem. No, tak stane. Tudy do Bavorova. Kontrolně, touhle jste spolu. No, tady jsou ty starý baráčky. Jo, na Bdín, ty starý baráčky tady taky. Jo, to je pěkný tady takové malinký baráčky. Rychleček, takhle tuky. Dejme taky asi baráčky, že jste starý. Někde staví základy. Ne? Ano, ale tady taky jasně co tu bude. Jo, tady někde bydlí. Jo, wow, tak prostě ty vole, takový opidum tady ty vole. Jsou barbaři povazaní. No fakt, že tady mají ty vole, má vlčáky ty vole do píči, odsud, moji žrantýci, ty vole, tečou ty vole, já jsem na hadry ty vole. Jedničku, hezký klídečku. Ty vole, teď samý píšek, šípek, vole, já jsem si vzal rukavičky. Od ničeho nevadilo. Fuhý 27 km, 68% baterky, ubývá to. Tamhle to jsou, tady to bude hospodínek nebo co, to vlastně nevím. Farmer Roads, nebo jak se tomu nadává tomuhle ty vole anglicky ty vole. Nezajímalo
prostě polní cesta, vole. Jak je to, ty vole? Land Rover, vole. Land Rover, vole. Land Rover, nevím, vole. Vole, co je to? Silnice? Silnice! Ty vole, to je silnice. To možná lepší ta polňačka, ty vole. No jo. Allegro SRO výrobní závod Bratkovice. Wow, ty vole, tady ty rozvoj, ty vole, stejně nějaký ty. To trošku máme na dvoječku, tady tu silnici by šlo, ne, 35 a 100. Oj. Vole, to není silnice, to je tankodrom tady, ty vole. A tak ona to je jako cesta značení jenom, no. Ty polňačka, taková lepší. O, miluji tě, Lindo, o, takový nápis tady. Chudák Linda. Jsou tady stroma 3 ptáci, ty vole. Tak dobrý výlet. Pane, nemůžu tam bolí batole. Ty vidíte, nejsem blázen, já jsem dítě, no. Já bych to měl ještě víc, ty vole, ale já ty bater padne na 66%, 25 kilátů. Takže 100 kilátů procento zatím, to je dobrý. No, ještě 40 dej. Řeknu se budu říct, hele, blíží se vesnice. Blíží se kostel. Kostel bez výfrání vesnice. Jo, já si v každý vesnici kostel pachlem, vole. Hospoda. Ty poznávací znamení, ne? To bylo zimu, ty. Měli středověký zimu. No jo. Je krásně. Jo, zároubí! Tam letíte? Ti vyzobávali něco tam, ty to. Vysílač, ano, u vysílače jsem správně. Co to tu je, vůbec nespozním. Dobrý den, děkujeme, pojedeme se málu. Máte to tady hezký? A cítím uhlí, ty vole, někdo to uhlím zde. Jdem. Třeba poučuje, jo, a to nemůžeme být půjdeme, jo, něco říct, že já úplně vypusím.
Není silnice. Žej. Dobrý. Průchod silnice je taky kousek, ale kousek je těch 600 km. Hospodín! A čekat na hospodínech, ne? Ale tady nahoru, ano. Musíme dát přednost, kdyby něco jelo tam do zatáčky. Je zatáčka, dobrý. Jemovník taky dobrý. Dobrý, to tam teď nehrám. Tady je hlavní, úplně hlavní. Silnice 3. třídy. Jdeme dál. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Amen. A věký kámen. Mají cinturín? No jo. Jak se vám spinká, co? Dobrý, fajně. A co tady pojedu zase po silnici, pěkný kousek, což mě nevadí. Prčíme, ale si v pohodičku, ale... Štáme do té vesnice, myslím, že ho mažu. Myslím, že hospodínek, nebo něco, nevím. Vypálně 23%, 63%, 23 km, 63%. Dobré. Už to dobré. Abych mohl padíčku udělat, ne? Stane. Je to 30 jenom, 600 W si to papá. 700 W, no. 570, 700 W, 35 hezky, takhle lehkej kopeček mírnej. Tady se zase, co se tady stalo? To nejde. Vole. Ale to jsou nějaký plynovody tady, ty vole, to je plyn. Víš, že jo? To je nějaký plynovod? Cože? Hustý tady. Ty krávo, jakých trubek ze země tady vede, tohle všechno vede pod zemí, tady ty píčoviny, no. Shit, ty vole. Fakt, že asi jo, ty vole. Hele, další tady. Pochválen. Pojďte. Svathéne a Pavle od hromobytí a krv pobytí nás zachraňte. Ty krása, to je asi hodně starý. 1776, jestli dobře čtu. Já to nepřečtu, ty vole. Ty vole, dobrý. Tak jo, tak díky, chraň mě na cestě. Čau. Čau. Strak. To je krásná silnice, toto tady, ty vole. Nic nejezdí, nechodí. Pěkné, tož pěkné. Krásně se tu jede, to je pohoda. Čas ohlídnout, neuškodí, jo, zrcátka tady jsou úplně na píču, na té metodě škoda, stejně jako na toho, stejně v tom hovno vidím, vole. A někde bych je musel mít tady, ty vole, někde tady, ty vole, až takhle, vole. To, co viděl, tak musel takhle, to vole, auta, vole.
Nic, ne. Baví to jak tohle. No, narazit, ne? Co to je za dravci tamhle? No nový, já. Já doufám, že to nebude jako tyhle tenkrát na Mělnicku, nebo kde to bylo na Kokořínsku byla nějaká poštolka nebo co, do Káně a to vytočilo normálně na maminky zadan tady. Na běžce. No mluví něco tam to, no. Šel v zemi, už něco byla chytě. Ale nahoru. No, auto. A mu borce vy. Já se s tím nebudu teď načovat tady, ty vole. Ty vole, vidíš to? Pan Němec mě pozdravil, jo? Pan Němec, ty vole, vidíte to? Ček, ty vole, ten by ještě najel na mě, ty vole, toto. Teď jsem měl odbočit někde. A můžu až dál, dobrý, můžu až dál. Mě to přepočítalo, ale jo, vidím, tady mají taky nějakou kapličku nebo co. Ale komedianti, ne, nebo co tak. Vole, nejsou to komedianti. Vole, ty technaři nějaký. Hej, ale on tohle statku. Hej, to je pěkný. A ta kaplička. Spravená, to je pěkný. Pěkný tady. No, si tamhle posadím. Já tam asi nebudu chodit. Ty piče, to mohl, to je nějaký, tyjo. Ty stará budova, jak sviň, to vypadá. Dál. No, jak se to propadá, krovy úplně prdeli. A už není ani střecha. To je zajímavá budova. A teď zase polní cestičkou. Polní cestičkou. 20 kiláčků, 58%. Teď jedeme dál. No to pak začne klesat jak svin, ty vole. 50. No a to už by se měl mít nějakých 15, už bych to snad i doustrkal, ne? A to je výhled, ty vůbec nevím, kde bydlím, no. Někde tam, dáli za horama, tu jí chajda malá. A ní malý Radeček, a dva pejsty s drahučkou, miláčkové moji. Blázne. Vole, tak tady ty vole, už tato zemědělec sere, ty vole, dál už nejezdí. Tak to má píči, vole. No jo. No to zase bude cesta někam do píči, koukám. Pojedu po poli, vole, pak. Asi. Hej. Já jsem se vás lek, pane bažante, s paní Koroptví. Budlák tady ne, ty vole, vyšší jak já. Důležitý vědu, vole, 25. Ty vole, cesta se ztrácí, ale jo, vypadá to, že tady něco jelo, není to dlouho, ty vole. Ten traktor asi, vole, možná to. Vole, to houste to. No, tam je mokro pod tím, ty vole, normálně. Nevidím vůbec, co tam je, vole, pod tím. Pod tou trávou. Je to úplně jedno, jenže jedu. No, někde něco jezdilo, vole.
lesíček nějaký tady. Děkuji. Lesíčky, to je něco opuštěného v tom lese. Jíčku. Tečí budky. Cesta do lesa. Ne, to není cesta do lesa. To je cesta na kraj lesa jenom. No nic, tak jedeme dál. Vytrpět samomluvou. Trpíš, ne? Jo, asi není to. Já pojedu kousek po silnici tady, jo, tady po tý, jo. Tak to jo, no. Asi 100 metrů jenom, tak to je fajn. To je dobrý. Nejde, že předjede nějaký pičuc, ne? No ty vole, to asi 200 metrů. Je pohodě, to je na Černici, že jo, dále černý vole. Jde ze spoda auto, musí být rychlej. Ale dále. Ale tady je odbočka. Tady žádný auto nikde. A tady je docela provoz. Ale dobrý, tyhle, dobrý, tak jeden. Se na jedničku hezky jenom 25. Nemířek tady nějaký. Co to je pod stromy, tyhle? Prostě víc skáčeme. Ty značený jak psa. Ty skáče nebo nejde zároveň. Pár drátesta. Nešlo. Ale dík, ty co jsem mu přiblížil, ne? Neviděl jsem z dálky, jak smí. Je tamhle tam mrta. Bradavka středočeská. Středočeská bradavka. Bacha, mašinka. Ty vole, tady je normálně zastávka, jo. Loucka, kde je ta nemocnice, ty vole. Loucka, ty vole, zastávka. To mě nedej. Loucká fakt, jo, takový nádražíčko, ne, improvizovaný, nebo co to je, ty vole. Ty vole, to jak ze slunce seno, ty vole. Nikde nic, ty vole. Oni. Fakt jo, hele, nikde žádná vesnice, ne. Posed tady, ty vole. Že by tady přede mnou bude vesnice, ale to je daleko. Je lidi docela jako z ruky tady někde, ty vole. Já jdu blbě, protože jsem blbej. Tady vole, druhou cestou, ty dementě. No, tu jdeme. Udělá polo. 15 kilometrů, 54%. Já se chci zastavit až těch
těch kůhů. Je takové posezí. Samozřejmě budu muset smazat předešlá včerejší videa. Ta navigace mi ukazuje za 2,9 km vole doleva, jo. Já tam nasledím to vpravo. Jak to má? Jo, to je až asi někdo. Bylo tam někdo lítá, ale tam nebo to. Letadlo jaký? Větroň ty vole, nebo co? Nevím, pták ty vole, červený pták takovej divný. To nejsou Češínky. No přece lidi nechodějí na vlak, to mi neříkej, ty vole. Nebo nějakým Vydrholci, ne? Nebo co to tady jmenovat? To je plán. No. Mě. Stejná cesta tady, ty vole, stromy. A nějaký remízek zás. Kokoti! Tady si mě serou, ne, těma taškama s tím odpadem vždycky, ty vole, kdyby to aspoň pořádně rozdrtili, vole, brbouni. Dobre. Traktor tady projede jednou za uherský rok, vole. Další kola, hurá. Jde odbočka. To svíčka. Počíháme to. Hrášek. To jsem dneska viděl, hodně. To se mi musel i jet. 2krát, vole. Protože cesty páně, vole, podle mapy.com, ty vole, nic moc, jak? Nic moc. No, to je nějaká pískovna, nebo? To je pískovna tady, tyhle, to je Černůc, tak prostě, nebo? To je za Černůcí, vole, tam. Co to tady je za pískovna?
Takhle jezdí do těch studně, že ne? Včera pipí vzpomnět. Víš, to máme si zaváží, jestli. No, by to byl nějaký okruh, že jo, aspoň ty vole, nevím, už ty vole, nějaký vole. Já si zavádí, jestli tam národci platit nějaký. Podívej se, ty vole, jako místam. No, dali by se tam VSáci, který jde tu zakázán, protože dolovací prostor, že jo. Ale včera tam nic nebylo, včera si jsem jel, tam nebyla žádná silněna. Tam je to ten den. Ten šel tam bylo. No, pěkně. Teď sákrát vrtí nějaký statek bývalý, nebo to bylo ještě do ten státních letrech, kde to jde. Pěkně je tady konstatek upravený. Tak zajímavá vesnička. Celá bomba ta váha, ne? Tak, ten baráček, ty. Tam je normálně váha ještě. Tak to je best. Co moc? Její kaplička, nesmí chybět, 1894. Je nějaká tvrz, ty vole, to je kamenný, to je starý, jak se ví. Úplně doma pak. Vole, jdeš jako prostředku, kámo. Tohle nevím. Strázíka, ty vole, to je doma, ne, teď se mi strašně líbí. To je bylo changli, když jsem jezdil. % baterky, 15 km. Paráda, takže nějakých 20%, 15 km. Ne. Že bych do měl přijet, měl bych tam jít 30. Dál ještě. Tamhle někde doleva. To jsou něco na Velvary, že jo? Trafačky. Yes. No jo, zase poměčka krásně jde. Střetkami. Já jsem hlavičku.
Na to se cestuje po Čechách. Paráda. Tohle ten mrátne. Pojď. Ty dále zapomněl zatočit. Co je? My jsou ty milotice, má co to ne? No. Fajn jsem skvělý. Budina. Byl močáli. Močálem. Pozor koně. Pásky přes cestu. Super. Děkuju. Pane, že ty vole nějakou pásku nedostanu přes držku. Tam s tím. Přepalil, třeba postříkování. Dobře on. Tohle se tu má postříky na základě těmi. Tak jo. Kde bych se nabrdat to neba? Tuďma. Tuďma a suďma. Jedu dál. Studima, ne? Studima. Yes. Yes, pane S. Je taková pěkná odpučka, doufám, že tam nikdo nevyjde. Ty pičo, tak teď se mi málem dostat.
Tak. Holučka. Rádička. Hej, to je úplně super, ne? Takový zastrčení tady. Hele, seška. Socha tady dvou. Tři milenců. Že by? Dva milenci. Vypadá to. Žena, týpeček, dva milenci asi zřejmě, nevím. No. Hej, takhle hezky. Mají posezení, ne? Dobrý. Super. Houpačka, ne? No, jdu se houpat, ty vole. Se pohoupat, hezky, krásně se pohoupu. Vypneme tady světílko, tak. Vložíme. Houpem se. Jo, pohoupem se, je. Hop, to je pěkný. No, a už je mi zase hezky 12 let. Je, to je pěkný. Hop. Musím si zatleskat. Tak jo, jdeme posedět, pěkný to tu je.